Nikdo z vás není paparazzi. Nikdo z vás není paparazzi. Nikdo z vás není paparazzi. V noci se každý v noci ztrácí. Nikdo nemůže být paparazzi, protože nemá práci. Je covid a tak se všichni ztrácí. V mozku, v těle, v rýmu. Možná, že máš rakovinu. V mozku, v těle, v rýmu. Možná, že máš akorát tu blbou rýmu. Nemusíš chodit k doktorovi, když jsi si vlastně jistý. Nemusíš chodit kvůli tomu, že se musíš vrátit ke své rodině domů. Nemusíš chodit paparazzi. Nemáš vůbec vlastně covid práci. Nejvíc, co na tom lidi vydělají, to jsou nahoře a ty se z nás nepodělaj. Je to jako když ráno vstanu, možná, že se opařím, že si dám Hanu. Hanu, možná sušenku nebo nějakou ženu. Prostě nejspíš na seznamu se ženu. Je to jako bejt paparazzi. Prostě víte, nemám žádnou práci. Nemusíš mít práci taky, ale je to tak fuk. Protože je to jenom, že to je jako kluk. Kluk. O čem to vlastně je? Nebo je to klub? Nebo je to naděje? Je to naděje a vygumování mozku. Máme v hlavě ze státu termosku.